dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji úctivě. Dobrý večer, děkuji úctivě. Všimli jste si taky, jako já, že nikdy v dějinách lidstva asi nebylo možné mít tolik informací, teda aspoň co existuje, jak si tahle ta generace, nebo co existuje lidstvo v naší paměti, mít tolik informací jako dneska, z tolika zdrojů jako dneska, a je čím dál těžší zjistit, co je vlastně pravda. Dřív to bylo trošku jednoduchý, protože jste měli dvě zprávy a mohli jste si vybrat, jestli jim věříte nebo ne a jak jim věříte dneska. Těch zdrojů je tolik, že je ohromný problém zjistit, co je pravda a co ne. A druhý problém je s tou pravdou jako takovou, protože ono se nám to trošku zvrtává v to, že jedni říkají, že je to vlevo, druhý vpravo, nebo že je to černý, druhý bílý. A ona pravda často nemá tak jednoznačnou barvu, ona někdy bývá někde uprostřed. Tak já jsem vám chtěl prozradit, jak já jsem našel metodu sám pro sebe, protože to máte Facebook, webový servery, noviny, televize, rádia. Já to dělám tak, že když se něco dozvím, tak dávám pozor na to, z jakého je to zdroje, pokud mě to uvedou, teda tu informaci, ty novináři, což často teda neudělají, ale dejme tomu. A pak si vždycky řeknu, že nebudu dělat rychlý soudy. To znamená, že si ještě počkám, jak se to vyvrbí. Jestli se neobjeví další informace k té jednotlivé první informaci. Tím na to většinou zapomenu, protože přijde další zpráva, která mě zaujme. A tím, že zapomenu na tu první, tak už se jí nezaobírám a žiju tou druhou, kde si zase řeknu hlavně žádnej spěch. Ale podívejte se, v Británii Guardian zjistil, že britský noviny, a dá se říct, že Británie má v žurnalistice svoji tradici, svoji školu, převzali přes 100 článků z té ruské agentury, která se jmenuje Agentura pro výzkum internetu, které byly všechny podvrhávané s nějakým zájmem, tak jich britský média otiskly 100, včetně BBC, Daily Telegraphu i Guardianu, který to dělal. Si to představte tady. My máme trošku horší tu tradici. Čili s těma informacemi je třeba vlastně nakládat dneska daleko opatrněji než dřív, protože se může ukázat, že každá z nich má jinou hodnotu ve své pravdě, než se na první pohled zdá. Co se nemění, je novinka, kterou jsem objevil odpoledne s nadšením. National Geographic udělal průzkum. 2000 mužů z 80 zemí hlasovalo, kde, v kterém městě jsou nejkrásnější ženy. Vyhrál Tel Aviv, druhá je Praha. Chtěl bych poděkovat i Slovenkám, co sem dojíždějí. Druhá je Praha, přátelé. To je pravda, tam není o čem pochybovat. Tuhle zprávu jsem přijal za svou a rád ji potvrzuji.